Zdravím. Máme dneska 3. prosince, zítra bude 4. Svátek bude mít Barborka a každý ví, že na nebo 4. prosince, že se trhají barborky, což jsou vlastně větvičky takovejhle třešní, vyšní nebo jakýchkoliv ovocných stromků. Dávají se doma do vázy, na Štědrý den by měli potom rozkvést. Těch pranostik nebo těch prostě významů, proč se to má dělat, těch je velká spousta. To si každý zjistí to, co se mu hodí nejlíp. Ale já bych vám chtěl říct, proč ta barborka se trhá právě 4. prosince. V našich zeměpisných šířkách to funguje v přírodě tak, nejen u rostlin, ale samozřejmě i u živočichů, že vždycky mají nějaký takový to, jak se říká, u rostlin třeba vegetační období, pak mají zase období klidu. Jo, zvířátka zase třeba hmyz má, je zase zalezlý někde v děrách, přečkává zimu a tak dále a tak dále. A co se týká těch rostlinek, tak ty prostě od jara do léta, do podzima prostě žijou, dalo by se říct, v zimě spí. A aby znova ten strom vykvet, tak je potřeba, aby měl mezi koncem toho vegetačního období a mezi zase začátkem dalšího nějakou pauzu. A lidi vypozorovali, že kolem toho 4. prosince vlastně už všechny ty rostliny, protýkáme to v našich zeměpisných šířkách, tak už mají jakoby to vegetační období, nebo to, ten klid za sebou a už jsou schopní znova vykvést. To znamená, kdybyste si barborku utrhli, nebo barborku větvičku utrhli třeba někdy, já nevím, v půlce listopadu, tak je na nejvíc pravděpodobné, že vám vůbec nevykvete, nebo že se vůbec jakoby neprobudí z toho zimního spánku. Takže to jsem vám jenom chtěl říct, protože tohleto málo kdo ví. Je to kvůli tomu, že ty rostlinky už jsou prostě odpočatý a připravený na jaro. Samozřejmě u nás přijde jaro až za 3 měsíce, takže mají ještě spoustu času na odpočinek, ale je to takhle zařízený v přírodě, že prostě opravdu v tohletou dobu už by měli zase normálně, kdyby byly jiné podmínky, kdyby jsme byli třeba jižnější, tak už by mohli třeba začít znova jakoby kvést. Takže to jsem vám chtěl říct, takovýhle můj poznatek, nebo spíš, co jsem slyšel, že můj poznatek to samozřejmě není, je to poznatek našich předků, kteří to vypozorovali, a já jsem se jenom s váma chtěl podělit o tuhletu znalost. Takže mějte se krásně a užívejte si zasněžených dnů.